Milí diváci, vítám vás u dalšího unboxingového videa. Vždycky, když na nějaké akci vybalím svou techniku a začnu nahrávat, tak se hned kolem srocují zvědavci a ptají se, co je to za divnou věc, na kterou nahráváš? Tak ta divná věc je přídavný objektiv pro mobilní telefon. A cože to vlastně je, tak to si teď ukážeme. Takže vypadá to nějak takto, samozřejmě teď je to vypnuté, čili objektiv je zasunutý. Dále se v této krabici nachází nějaké to příslušenství. Manuál, další nějaký návod, záruční list, evropská záruka. Další záruka a dárky volačou v japonštině. Poutko, mikro USB kabel, baterie a v tomto pytlíku je násadka na zadní čelo, do které potom dáváte mobilní telefon. Princip, na jakém tento přídavný objektiv funguje, je poměrně jednoduchý. Zde se vloží baterie a microSD karta. MicroSD karta tedy v tomto případě není součástí balení, nicméně baterie ano, takže baterii takhle vložím, zacvaknu. A zkusíme to zapnout. Dokonce baterie není úplně vybitá. Takže takto to vypadá, když to je zapnuté. Tento objektiv používá technologii NFC, případně Wi-Fi, pro spojení s mobilním telefonem. Do mobilního telefonu se nahraje příslušná aplikace. A tou aplikací je poté možno ovládat tedy tento fotoaparát. Nejenom fotit nebo zahajovat nahrávání videa, ale řídit i zoom, nastavovat další parametry, jako u kompaktního fotoaparátu. Tak teď se podíváme hezky pěkně zblízka. Objektiv je kompaktní, vejde se do dlaně. Tadyhle ten papírek mě tu začíná trošku rozčilovat, tak ho ustřihneme. Tak. Na tom papírku tedy pro upřesnění je, že objektiv se připojuje k chytrému telefonu přes Wi-Fi, Wi-Fi a NFC a je možné ho použít tedy jak s Android operačním systémem v mobilním telefonu, tak i s iOS v iPhonech. Tak. Tady lens. To malinké okénko ukazuje stav nabití baterie. Z druhé strany je potom ovládání zoomu a spoušť. Tady za těmito dvířky nebo za tímto krytem se nachází univerzální slot. Je možné tady zasunout paměťovou kartu microSD až do kapacity 32 GB a nebo micro memory stick. Další je tady micro USB konektor, který slouží jednak k nabíjení baterie a také k přenosu dat z té kartičky do počítače. Na této zadní straně je tedy možné připojit toto udělátko, do kterého se pak zasouvá mobilní telefon, respektive smartphone. A pokud vám tento způsob nevyhovuje, tak je možné dokoupit tento výrobek
tento nástavec, který vlastně umožňuje naklápění. Takže opět zasunete zacvaknete a princip je stále stejný s tím rozdílem, že tedy můžete naklápět ten mobilní telefon, čili hledáček vlastně můžete mít v jiném úhlu, než kterém fotí fotoaparát nebo objektiv. Tak. Pokud jde o optické parametry, tak optika je, jako již tradičně u firmy Sony, Carl Zeiss, což je velice slušná optika. Je to ta řada Variosonar, té hvězdička, nevím přesně, co to znamená, ta té hvězdička. Pokud jde o světelnost, tak tady nám to ukazuje 1,8 při minimálním zoomu, 4,9 při maximálním zoomu. Toto je pak ohnisková vzdálenost, při minimálním zoomu je 10,4, při maximálním zoomu je 37,1 mm. A ještě to, co tu tedy není uvedeno, objektiv je schopen ostřit od vzdálenosti 5 cm při minimálním zoomu anebo od vzdálenosti 55 cm při maximálním zoomu. Samozřejmě ta druhá strana je potom nekonečno. Jinak mluvím tady o zoomu, tak zoom je optický a je 3,6 násobný. Teď si tedy ukážeme, jak to vypadá, když se přídavný objektiv zapne. V okénku je teď vidět stav baterie, baterie je plně nabitá. Ještě bych dodal, že tyto dva otvory na vrchu objektivu jsou stereofonní mikrofony, to znamená, že když se nahrává video, tak zvuk je stereofonní. Zvuk z těch mikrofonů je poměrně kvalitní, na to, že jsou to takto obyčejné mikrofony a nemají například ani zvukovod. Jinak objektiv je vybaven funkcí, kdy se sám vypne při nečinnosti, to znamená, není-li spojení s chytrým telefonem, po nějaké době se objektiv prostě vypne, zasune, zavře, čili se šetří baterie. Spojení s Wi-Fi probíhá přes SID a heslo. Heslo má každý přístroj jiné. Je možné nahrávat až 20 minut v kuse. Je to vlastně stejné jako u zrcadlovky. Teď se nám to krásně vyplo. To znamená, že je to omezeno vlastně file systémem FAT32, který prostě umožňuje maximálně 4GB soubory. A ten firmware v tom objektivu umí maximálně 2GB soubory. Co se týče focení, tak snímky jsou 20 megapixelů a jsou v JPEGu. Není tam RAW formát, čili ten RISI, jak vychází z toho čipu. Teď můžete vidět, jak vypadá spojení přídavného objektivu s chytrým telefonem. V tomto případě je to nějaký jednoduchý laciný krám, navíc ještě rozflákaný, ale to nevadí, protože funguje. A pro tento účel je postačující. Takže jsem zapnul objektiv, pustil jsem aplikaci Play Memories Mobile a v této chvíli se tedy připojím. Vidíte, že tady, respektive asi nevidíte, ale teď byste mohli vidět, že tady mám ty objektivy dva. Jedním nahrávám toto video a druhý je ten vybalovaný kousek. Ano, je to tak. Tak a teď mi došlo, že uvidíte bordel, který byste vidět neměli. Tak to namíříme na nějaký jiný bordel. Tak. V tomto záběru vidíte, že indikátor na přídavném objektivu svítí zeleně, což znamená, že je zapnutý. Pokud zvolím režim film a zapnu nahrávání videa, tak indikátor zčervená, to znamená, nahrává se obraz. Pokud se vrátím do režimu fotografie,
Vidíte, že fotím, ale indikátor barvu již nemění. Pokud je přístroj vypnutý a indikátor svítí oranžově, tak to znamená, že se dobíjí baterie. Jinak tedy ještě detail, já zapnu zase reflektory. Detail toho držáku lze takto točit teda tím mobilem a takto ho lze naklápět. Pokud to máte v tom základním provedení bez té redukce, tak samozřejmě tam tyto možnosti chybí. Prostě máte jen takto a nemůžete dělat vůbec nic, než koukat a fotit. Mobilní telefon se potom z toho držáku vyndá takto a je hotovo. Samozřejmě, že nastartovat objektiv, pustit mobilní aplikaci, počkat, až se to spáruje a pak teprve můžete začít fotit, je trošičku zdlouhavější. Rozhodně se to nedá srovnávat s tím, když vytáhnete z kapsy kompaktní fotoaparát, zapnete ho a rovnou fotíte. Na druhou stranu kompaktní fotoaparát pravděpodobně nebude mít takovou to optiku a ani možná takovýto zoom. Takže něco za něco. Jinak pokud jde o technické parametry toho videa, tak je to Full HD o 30 snímcích za sekundu. Není to prokládané, je to to progresivní, čili naprosto ideální pro natáčení na YouTube. Takže to je vlastně vše, není to vůbec žádná věda. Tuhle tu věc, malou a kompaktní, můžete nosit stále sebou, mobilní telefon zpravidla také nosíte stále sebou, a pak stačí pár okamžiků a jste vybaveni kompaktním fotoaparátem, případně tedy kamerou. Není to úplně to samé, co zrcadlovka, ale na druhou stranu ta kvalita toho obrazu se té zrcadlovce docela blíží. Pokud vás zajímá, kolik takováhle sranda stojí, tak tento konkrétní kousek jsem koupil ve výprodeji a stál mě rovných 5000 korun. Když to byla žhavá novinka, tak se to prodávalo za 12 000 korun. Kromě této verze, která nese označení QX100, se prodává ještě lehčí, jednodušší verze, která nese označení QX10. Tak ten byl ve výprodeji za 2 500 korun. A to už jsou peníze, které si může dovolit prakticky každý. Pokud se chcete podívat na fotografie nebo videa, tak to lze provést třemi různými způsoby. První způsob je, že v dané aplikaci v mobilním telefonu si dáte stáhnout obsah paměťové karty do telefonu a tam si to pak můžete prohlížet. Další možnost je připojit micro USB kabel k počítači. Chová se to potom jako externí disk, tak jak to znáte, respektive jako čtečka paměťových karet a z té karty si ty soubory přehrajete do počítače. A nebo jednoduše tu kartu vyndáte, dáte ji do čtečky karet a postup je dále stejný. A pokud chcete objektiv bezpečně přenášet, aniž byste mu ublížili, tak si pořiďte takovéto jednoduché pouzdro. Objektiv se do něj takto vloží. Pouzdro se zavře a je to. Pokud vás zajímají parametry tohoto přídavného objektivu, tak v popisku pod videem najdete odkaz, kde najdete kompletní popis všech parametrů tohoto zařízení. A to už je z tohoto videa pro dnešek vše. Pokud vás zajímá, jak takováhle věc fotí, tak se podívejte na můj Google Plus profil, mám tam nějaké fotografie. A pokud vás zajímá, jak taková věc nahrává, tak na jedno takové video se právě teď díváte. Ano, toto video nahráváno bratříčkem tohoto objektivu. Já vám děkuji za shlédnutí a doufám, že se uvidíme někdy příště u videa na podobné téma. Mějte se krásně a nashledanou!